inteligence kosmické. Dovolil jsem si, milí přátelé, zopakovat tuhle průpověď, modlitbu archandělu Michaelovi. Poprvé zazněla před pár lety v kavárně pod hodinami, když bylo vyložené michaelské téma. Přemýšlel jsem o tom, když mě rovna předevčírem vystala taková průpověď ke kometám, že přece jenom nakonec bych zvolil tuhletu michaelskou, i když michaelský podzim nám teprve začne. Ovšem, to dnešní téma je kometární, je takové podzimní trochu. To počasí, když se podíváte kolem, je taky takové podobné. A hlavně ten úvod, který teďka bude po tom technickém úvodu následovat, ať chceme nebo nechceme, se vyloženě vztahuje michaelskému tématu. Jak jsem zjistil v průběhu toho, když jsem přemýšlel, co všechno by v této přednášce mohlo být, tak i valná část té první poloviny nakonec zjistíme, že je také michaelská. Samozřejmě všichni víte, že i když ještě nemáme ten hravý podzim, tak celá ta doba naše je přece doba michaelská. Tedy nemusíme čekat na ty jednotlivé roční období, a proto jsem zvolil tuhle průpověď. A hnedka od začátku se bude stahovat k tomu, co si budeme povídat. Protože vidíte ten první obrázek, vy tam na to vzadu asi moc nevidíte, já toho nebudu tam držet dlouho, ale když už máme dneska zataženo a nemůžeme pozorovat nejenom komety, ale ani hvězdy, ani měsíc, když měsíc jsme neviděli, protože to bude další část, že vlastně zítra máme nov, tak jsem si říkal, že aspoň bychom si ukázali, co nad těmi hlavami máme, protože víme dobře, že ty hvězdy tam jsou, i když je zataženo, oni jsou tam, i když je denní světlo, akorát je nevidíme, tak jsou tam v kroužku zakroužkované takové tři oblasti, to je mapa letní oblohy na naší severní polokouli. Na jižní to vypadá trošku jinak, ale co je, já bych na to ukázal tím elektronickým ukazovatkem, ale to vidím, pozadí to nebere. Takže co bude vlastně ústředním tématem dnešního povídání, jsou tady tyto tři oblasti, které jsou zde zakroužkované. A v tom úplném úvodu bych se dotknul, není to tématem dnešní přednášky, ale já nejsem astrolog, ale pokud jste tady někdo, kdo se zaobírá astrologií, tak zcela jistě víte, že nás čeká velká konjunkce. A to konjunkce Saturnu a Jupitera na konci roku, právě ve vánočním období. Někdy se spekuluje o tom, že tato konjunkce má vztah k betlémské hvězdě. Já bych se tím až dneska tolik nezaobíral, nakolik to může platit, nakolik ne, ale každopádně určitou symboliku tam vidět můžeme. Podstatné je si říct, že to není otázka jenom konce roku, ale právě už toto vidíte, že je zde nadepsáno, to vidíte možná i zezadu, že je to mapa severní oblohy v červnu 2020, to znamená teď právě aktuální. A vidíte, že už to ten Saturn s tím Jupiterem prakticky v té konjunkci, jako kdyby jsou. I když nejsou v té maximální konjunkci, která nastane až toho 21. tuším prosince. Takže oni v té konjunkci jsou a proto, když by dneska jsme měli jasno a měli jsme možnost dobrýho výhledu v té části tady jihovýchodní, tak by jsme je tam mohli pozorovat kouhým okem. Není tomu potřeba žádný dalekohled, obě ty planety jsou vidět normálně kouhým okem. To je jedna část, druhá část toho trigonu je místo na té obloze nebo oblast, kde jsou hvězdy Persea. Kolem toho se dneska bude točit jak první, tak jsem zjistil, až jsem studoval komety tohoto roku, tak i ta druhá část toho našeho povídání o té přestávce. Ještě v té druhé části bude podstatná oblast souhvězdí vlasů Bereniky, kde vlastně to tvoří takový trigon, že to hezky vypadá, ale
jsou tam mezi sebou i jednotlivé návaznosti, což potom uvidíme na těch dráhách těch komet. Proč o tom hovořím? Dneska, nejenom dneska, ale už včera, dnes a zítra, jak byla ta scénka, jsou takové výjimečné dny z hlediska těch konstelací. A to nejenom tak, že ty konstelace samozřejmě se opakují, to není nic výjimečného, že máme nějaký nov, že máme dneska slunovrat, že jo, to se prostě opakuje, ale neopakuje se to v takových souvislostech, jak to říct, přesných nebo na sebe navazujících, a asi jsme to někde našli, ale není to prostě běžné. A to spočívá v tom, že včera byl náš měsíc, byl zákrytu s Venuší, lépe řečeno zákryt Venušem měsícem. A pozítří bude měsíc v konjunkci s Merkurem. To jsou naše dvě nejbližší planety. Víme, že se často dohadujeme, hlavně pokud je oblast antroposofickou, nakolik vlastně je ta Venuše Venuší a Merkur Merkurem, o což si myslím, že teda až tolik možná třeba nemusí jít, ale ostatní je podle mne, odkud působí který archanděl. Letos jste měli tu možnost, když byla hodně, hodně dlouho byla Venuše vidět, i ve městě, i v Brně tady, byla dlouho vidět a byla, to potom uvidíme, ta konjunkce se stahuje k jedné kometě, tak byla velmi dlouho vedle sebe, hodně to zářilo a jednu dobu to téměř splynulo, tak něco jako když nám budou potom splývat ten Saturn s tím Jupiterem, tam je to až tak těsné, když už o tom mluvím, co si pamatuji, tak technicky je to nějakých 6 stupňů, což okem prakticky, když se na to díváme, téměř splynulo v jedno. Takže je to velmi těsná konjunkce a v podobné, i když ne tolik těsné konjunkci, byl právě ten Merkur s tou Venuší. A teď máme, měli jsme je včera a budeme mít pozítří zase s tím měsícem. Tak to je takové doplnění, to se málo sleduje, málo ví, ale většina z vás, nebo možná už té pozvánce to bylo napsáno, všichni asi víte, že právě dnes máme slunovrat a zítra máme zatmění. A navazuje to vlastně těsně na sebe. To znamená hned po tom slunovratu, který nastává, teď přesně nevím, jestli to je 17 minut před půlnocí nebo nějak tak, to nějaká půlhodinka zhruba před půlnocí teprve nastává ten slunovrat a po něm ten druhý den máme to zatmění toho slunce. Když je samozřejmě měsíc v novu, což je vždycky, když je zatmění. Takže konečně jsme poskočili k druhému obrázku. Doufám, že každý nebude trvat tak dlouho, jinak to nestihneme zase. Ale tady máme nějaké schematické znázornění vlastně těch našich ročních období, že máme letní slunovraty, letní slunovrat a zimní slunovrat. A máme jarní rovnodennost a podzimní rovnodennost. K tomu bychom si řekli akorát to, protože dneska fakt jako to téma je jiné, ale aspoň ty základy, že vlastně při tom letním slunovratu, což máme teď, bývá to buď 20. nebo 21. častěji 21. teďka kvůli přestupnému roku to vyšlo na 20. tak současně je to období, kdy je takzvané odsluní. To znamená, ta Země je nejdál od toho našeho slunce, od té naší stálice, od té naší jediné hvězdy. Ale často to vypadá tak, že obecně, já jsem taky jenom takový vzdělanější laik, nejsem úplný odborný astronom, ale obecně se má za to, že ta vzdálenost rozhoduje o tom, jestli je při tom, protože víme, že v současné době máme nejdelší den, můžeme pozorovat fyzicky a nejkratší noc. A většinou tak nějak se má za to, že ta vzdálenost rozhoduje o tom, jestli je ten letní nebo zimní slunovrat.
Ale je to tak, přátelé, asi to tak nebude, že jo? Protože kolikrát ta logika nás plete. O tom, jestli tomu tak je nebo není, nerozhoduje až tolik ta vzdálenost, ale náklon té osy zemské, protože víme, že ta osa je asi, nevím, jestli to řeknu, 23,5 stupně je nakloněná. Myslím, tady je, není to tady, ale mám pocit, že to je někde tak, 23,5 nebo 24 stupňů je nakloněná, že není jako v kolmici. A podle toho, jak ta osa se naklání, tak to rozhoduje tak, že když jsme jako severně přikloněni nejvíc k tomu slunci, tak nastává ten letní slunovrat. My už bychom si teďka mohli začít trošku do toho dávat ty duchovní impulzy. Takže když třeba někdo nebude vědět, co by mohlo rozhodovat, když člověk váhá, jestli ta vzdálenost nebo co, nevyzná se v těch osách, to moc informací, tak přece co rozhoduje, jestli máme k někomu blízko? Fyzicky ta vzdálenost, jako to je právě to luciferské. Tak máme to fyzické světlo, to zjevené světlo, to hmotné, tak není to pravé světlo duchovní. To pravé světlo duchovní je to, které nevidíme. Takže tady bychom si jednoduchou pomůckou mohli říct, že přece tam, kam je naše srdce nakloněno ke komu, tak k tomu máme blízko. Ten člověk může být daleko na druhé straně zeměkoule, nebo nemusí být už na tom našem fyzickém světě, ale pokud k němu budeme správně nakloněni, tak tehdy nastává ten okamžik, kdy jsme v tom spojení. To může být taková pomůcka do budoucna, když na to člověk zapomene, já se znám sám, je velmi rychle někdy na to člověk zapomene, Ježíš, jak to bylo, člověk se poškrabe na té hlavě a neví. Takže to naklonění té osy, tam, kam nám to srdce směřuje, může být takový ten pomocný bod. Slunce samozřejmě v tomto období někam vstupuje, že jo? Vstupuje do znamení raka. V tom momentě, kdy už ten rak, že jo, se potom někam zase vracíme, někam jdeme dál. To je taková pomůcka. A další věc, která tam je, že jenom vstupujeme do nějakého znamení, ale v ten moment je to slunce, kdyby v to pravé poledne nám přímo nad hlavami, že by se dalo říct, ne, že by se dalo říct, to technicky jde dokázat, že ty sluneční paprsky prakticky dopadají kolmo k zemi. Pravý poledne jsme úplně tak, že kdyby svítilo slunce, tak nám dopadají ty paprsky kolmo v zemi. To má taky určitý význam, ale já už bych se u toho nepozastavoval dál, já myslím, že to stačí. A když teda říkám nepozastavoval, tak toho zatmění se teďka ještě pozastavíme, protože to jsem si všiml. Nevím, jestli tam zezadu na to vidíte, já vám to když tak opíšu, kde to vede. Jenom se zeptám, vidíte na to, aspoň nemyslím na ty názvy jako těch států, ale vidíte aspoň zhruba světadíly, kam to vede, to vidíte. Tak jo, takže to je dobře. To znamená, mě zajímalo, jaké to zatmění toho slunce vlastně zítra máme. Teď jsme skončili u popisu toho slunovratu, ale abychom se dostali ještě k tomu zatmění, tak jsem tady vám ukázal mapu, kam to zatmění vede. Tady máme tu centrální část toho zatmění a tady ty zelené okraje jsou vlastně až kam to zatmění dosahuje. V té centrální části je potřeba si říct, co to vlastně máme za zatmění. Při těch zatmění je hodně druhů, máme totální zatmění slunce, částečné a tak dále, ale máme také takzvané prstencové zatmění slunce. A to prstencové zatmění slunce vypadá nějak takhle. Projevuje se různě, prosím vás, záleží zase na těch okolnostech, které jsou, ale vybral jsem jenom dvě, většinou to vypadá takhle podobně, ale může se to vyskytovat až do takové míry, že se stává, že to chytne takový purpurový, takový mokou magentu, tu barvy až lásky, by se dalo říct, takovou tu růžovou, purpurovou barvu. Tedy už z toho, jak vidíte, jak to vypadá, tak to je vzácnější zatmění. Nebývá to často, prstencové zatmění je poměrně vzácné. Když se na to podíváme jenom takovým povrchním, protože jsem se fakt těm kometám dostal takovým povrchním duchovním zrakem, tak sami to vidíte i okem. Je to jakýsi průnik, jakási brána. Někdo tomu říkal, i techniky jsem viděl psát dneska na světovým serveru o počasí, tak psali, že slunce se chystá zažehnout ohnivý kruh a takové tam měly nějaké obraty v angličtině, co se mě podařilo přeložit. Oni už tam do toho vkládají určitou poetičnost,
tomu dochází k tomu zatmění tehdy, kdy ten měsíc, který vlastně stojí mezi náma, mezi Zemí a tím Sluncem, je v takové optimální jakési vzdálenosti, že nedosahuje k tomu, aby zastínil to Slunce celý logicky, ale je v takové optimální vzdálenosti, že zůstane ten okroužek. A v některých momentech mám pocit, že dokonce zítra právě, že to je 99... 5 nebo 9? Já jsem četl teďka 9, ale to už je jedno. Je to skoro maximum, je to fakt velký, ten okroužek by měl být tenkej, uvidíme, jak se jim to tam podaří, určitě ta oblast je obrovská, takže to někde zachytí dobře. Ale co mě dál zajímalo? Zajímalo mě, kam to prochází, to je velmi důležité. Jestli si někdo vzpomíná, tady jsem měl na terase tu přednášku k těm zatměním americkým, které byly, to vytvořilo tu jižanskou vlajku, když jsem mluvil o tom, že v tomto období těch dvou zatmění může vystat ve Spojených státech opět nějaké nepokoje, dokonce i rasové, protože to tam není vyřešeno, tak teďka všichni vidíme, jak to bylo. Já tím netvrdím, prosím vás, že to je nějaká předpověď. To je tam záležitost, která je problémová, opakuje se, nějaký vědec teďka zjistil, že každých 50 let pravidelně se ten problém tam opakuje, že to má cyklický jakýsi průběh, že to není jenom tak, ale ty zatmění tehdy mě na to tak nějak netrkli, když jsem tam viděl ty dvě veliký, ty americké zatmění. To druhé, tuším, je 2024, to první bylo 2017, když tehdy jsem o tom mluvil, a to druhé bude 2024, kdy jsou pro ty Spojené státy poměrně náročné období. Tak tady, jelikož jde o to vzácnější zatmění a je velké, je dlouhé, trvá to, když jsem se díval na ty časy, tak dokonce snad přes 3 hodiny. To je fakt, jako čím delší zatmění, tím potom má větší vliv v tom průběhu toho působení. A pozor, nejenom dopředu, ale podle mýho pozorování i jako dozadu. Znamená to zatmění už nějakou dobu působí. No to není tak zase tím mávnutím kouzelního proutku, jako že teď hned bude prásk. Může to tak být, že některé věci se můžou vyhrotit, ale prakticky to zatmění má i ty konjunkce. Jo, když přichází, tak to nemusí být otázka jenom toho, dokonce to můžou být oznamovací, že jo, konjunkce, to se může projevit i za několik let v některých případech. Jo, to, podle té velikosti, jako té konjunkce, nebo opozice, nebo co je tam velmi významného. Takže ať se k tomu dostanu, ten začátek není zde, ale ten začátek je tady z vašeho pohledu, z mého teď vlevo. Takže někde v Demokratické republice Kongo tady vidím, to tam nepřečtete, takže to v Kongu začíná, jde to přes Jižní Sudan, Etiopii, Jemen, Saudskou Arábii, Oman, Pakistán, Indii, Nepál, Čínu a přátelé, Tajvan. Jo. Končí to tady někde v tom Filipínském moři. Takže pokud bychom se podívali na předešlý zatmění, a mám dojem, že bylo dokonce také prstencové, že jsou teďka, to možná neřeknu dobře, mě chtěl potom někdo chytat za slovo, že jsem to řekl špatně, tak by to tak mohlo být, že nejsem si úplně jistý, jestli bylo prstencové, a mám fakt dojem, že jo, tak to poslední, které bylo nedávno, před pár měsíci, tak bylo taky v této oblasti, té Saudské Arábie a Indie, bylo poměrně silný. Krásné fotky těch velbloudy, jak stojí, mají to zatmění toho Slunce za sebou, takže to tam je taky dvakrát po sobě, to je v té oblasti tady. A to, že prochází prakticky přes celou Čínu, i když ne je uprostřed, ale v její spodnější části, tak víme dneska, co nám centrální a hajvanská mocnost s náma tady předvádí, takže to je taková záležitost, která mě zaujala na tu dnešní dobu, ale tento bod, prosím vás, a to je bod mezi Indií, to je jako první bod mezi Indií a Čínou. Říkám, dopředu i dozadu. Podívejte se, co teď tam mají. Taky je to tam problém delší dobu, samozřejmě. Ale zrovna teď se vyhrotí. Zrovna teď. A
A podle takových indicí pocitových si myslím, že hned tak neskončí. Takže je možné, že otázka bude znít, to neznamená, že to jako má vždycky, aby jsme si mysleli nějaké negativní dopady pokaždé, to může mít i pozitivní dopady. To se můžou i některé věci narovnat. Jo, ale z praxe, když víme, jak si dneska lidstvo stojí, tak to bývá v průměru spíš jako k tomu slabšímu. Je tady ten problém máme, máme ho v Číně a máme ho samozřejmě na Tajvanu. Když prochází to přesně tady těmahle oblastmi, samozřejmě i v Jemenu to není jednoduché už nějakou delší dobu, o Africe ani nemluvě. Tedy ta oblast je obrovská. Tady v tomto pásu dochází k tomu úplnému prstencovému zatmění. Tady, kde vidíte ten hlavní pás, ale tady všude už to není prstencové zatmění, ale je to klasické takové částečné zatmění slunce. Někde je to velmi hodně, tady v té oblasti blízko tomu pásu se to pohybuje třeba kolem 80-90%. A čím jdeme dál, tak je to slabší. Vy to určitě neuvidíte, ale pokud byste přišli blíž, někdo chtěl přiskočit a podívali jste se, tak přátelé, na Slovensku, tady v tom rožku, v té jihovýchodní části, k tomu dochází taky, je to úplně miniaturní, to jste okem tam asi zřejmě ani neuviděli, pokud by tam bylo jasno, museli byste si vzít dalekohled, protože to tam je vykouslý, byste se na to dívali úplně jako kousíček, ale je tam. Takže by se dalo říct, že to i do té naší oblasti malinko dosahuje. Jo, a je to teda i kouskem Austrálie. Takže fakt jako ta oblast je obrovská. Je fakt obrovská část Evropy, Asie, i té Austrálie, Afriky, je to velké. A neznamená, že to je od nás dál, tak na nás to samozřejmě, když to u nás třeba vůbec není, a je to až u protinožců, tak na nás to působí taky. A dalo by se říct, že pro nás je to, já se bojím říct výhodné, to zní luciferský rozum, ale je to pro nás dobré v tom, ne výhodné teda, ale dobré, že to na nás působí opravdu spíš duchovně. To je stejně tak, jak když na Vánoce tady nemáme to sluníčko, že jo, tak máme to uvnitřnění takové, ale dáme tu hodnotu duchovní jinak v té tmě. Ale působí na nás vlastně i to světlo, ale právě na nás nepůsobí to fyzické světlo, ale to prozářené duchovní světlo na ty Vánoce, které jde přes od těch protinožců, přes tu zeměkouli, takže se to propojí s tou, nevím, s tou nejjednoduše energií Matky Země. Víme, že od Golgoty je Matka Země i Tělem Kristovým, takže ty Vánoce vlastně o to jsou silnější. Tady dávám takové připodobnění jenom, že i v případě, že máme na druhé straně nějaké silnější zatmění slunce nebo měsíce, tak u nás může působit v té duchovní hodnotě, což je pro nás dobré. Tak, to jsme už viděli, můžeme vstoupit dál. Co by bylo ještě dobré si dneska říct, tady to není hod, já už to nebudu zvětšovat, aspoň zhruba vidíte, že tam je znázorněno slunce a je tady jakýsi graf. Bylo by dobré si ještě v té úvodní části říct, co je velmi důležité. Teď jsem rozbil ukazovátko teda. Budete kratší. Paní Novotné se omlouvám. Takže u toho možná to má nějaký význam, přátelé. Mluvíme o cyklech slunce teďka. A budu při tom vyprávění opravovat ukazovátko a chtěl bych vám říct, že teď jsme v takzvaném slunečním minimu. A to ve slunečním minimu poměrně silné. Sluneční minimum a maximum, k tomu dochází, ten cyklus je 22 letí, zase máme ty dvojky, teďka se to hodí. A dochází k němu, k tomu převrácení každých 11 let, že po 11 letech průměru, to není úplně přesné, ale v průměru máme po 11 letech minimum a pak zase maximum. To znamená, že nejsou v minimu, jsou málo sluneční skvrny, a nebo nejsou dokonce vůbec mnoho dnů, kdy třeba desítky, mám pocit, že stovky dnů teďka, kdy nebyly vůbec žádný skvrny. Což se, říkám, sice pravidelně opakuje, ale nemusí to být
úplně takovým pravidlem, můžou být některé minima, které jsou zkrátka silnější. Jo, to není nikde dané. Ale to současné minimum, to co vidíme tady, tak tady to není moc vidět, ale na druhém grafu, tady už to uvidíme víc, že teď jsme v roce 2020 a tady ta křivka, tam to byl nějaký starší obrázek, takovýho průměru, tohle už je aktuální stav. Tady vidíme, že ta křivka se drží dlouho dole. A když se ta křivka drží dlouho dole, někteří dokonce strašili, že pokud se drží hodně dlouho dole, mám to, že se to jmenuje nějakým Marderovou minimum, tak tehdy byla malá doba ledová. Ono úplně neznamená, že když je sluneční minimum, že musí být chladně, ale pokud to sluneční minimum je dlouho, tak potom se fakt jako může hodně ochladnit. Takže někteří s tím strašili, i jako ne strašili, ale byly to vědecky nějaké prognózy. Nicméně právě v dnešních dnech, teďka před tím naším slunovratem, jsem si všiml, že ty nový sluneční skvrny už se začaly tvořit, i když jich bylo málo, ale byly tam nějaký dva, dokonce nějaká taková průměrnější jedna erupce tam vznikla. Rozhodně to slunko nevypadalo takhle, jak vidíte tady, toto jsou ty skvrny, které jsou nějak aktivní. To vůbec teďka nepřipadá do úvahy, prosím vás, to slunko je čistý. Zrovna dneska tam žádnou sluneční skvrnu neuvidíte, kdybyste se podívali na slunce. Ale minulý týden už z toho ten sluneční cyklus teďka bude mít číslo 25 a z toho nového 25. slunečního cyklu už tam byly skvrny, takže to vypadá, že to postupně končí. A ten průběh je takový, že se vyskytují, to vám nebudu vysvětlovat, ale dá se přesně podle polarity těch skvrn zjistit, která ta skvrna patří ještě do staršího cyklu a která do toho nového. A ten průběh je takový, že v jednom delším období, třeba několika měsíců, vidíte, jak skvrny ze starého cyklu, tak skvrny z nového cyklu. Jsou tam dva různé typy skvrn. To se děje právě teď, prosím vás. A to je taková určitá zase rozpolce. To si musíme vždycky tak připodobnit k tomu, co vidíme na té zemi a u těch lidí. A podle toho, jaká je momentálně situace, že rozpolcenost je pokaždý nějaká jiná, a podle toho, jaká je ta situace, můžeme sledovat, v čem ta rozpolcenost více tkví. A jelikož to minimum je teďka dlouhý, tak čím je to minimum delší, tak o to více dopadají takzvaně vědecky řečeno škodlivé kosmické paprsky. To je téměř taková radiace. Ty paprsky tím, že je to minimum, když to slunce není aktivní a neprodukuje ty gejzíry těch výbuchů, tak prakticky se oslabuje ta atmosféra toho slunce a kolem něho k nám můžou ty kosmické paprsky proniknout. A to je mimo jiné, to jsem naznačoval minule, to je jeden z důvodů, proč sem pronikají určité síly. Oni to nazývají jenom paprsky, ale ty paprsky nesou určitou duchovní nějakou podstatu. Neřekl substanci, to by znělo moc hmotně. Ale nesou nějakou duchovní podstatu a jsou na tom navázané určité duchovní bytosti, stejně jako u komet. A proto se já domnívám, že když to minimum, když se k tomu zase vrátím, je poměrně dlouhý, tak o to víc to působí. Mimo jiné třeba nezakázali, ale nedoporučovali moc některým letuškám a lidem, kteří pracovali v leteckém průmyslu, aby opakovaně lítali, protože je to, jak kdybyste dostali několik rentgenů u zubaře, každý týden. Normálně to nepůsobí tolik, ale když v tomto období to bylo tak častý, že těm lidem se doporučovalo, aby tam byly nějaký delší třeba rozestupy mezi těmi lety. Teďka vidíte, že se nemuselo doporučovat, že zařídila nějaká jiná síla, se nevíce, tak je nám možná prší víc kvůli tomu. Vidíte, nakonec ta Greta Thunberg v něčem měla pravdu, takže v něčem může mít radost, že nejenom jsme byli v panice, jak chtěla, ale že se teda ani nelíce těma letadlama. Ale to dneska nemůže debata, to je jenom tak na zlehčení. Já ten graf už tady nemám, prostě aby těch fotek nebylo moc, ale můžu vám ukázat graf, kde se předpokládá, že stejně tak dlouhý, neli delší, má být to minimum v roce 2030-31, když se to znovu vrátí. Jo, takže pozor na to, je dneska může být pořád jenom zkouška na ty roky 30., které přijdou. Ale nemusí to tak být, jelikož abych vám ukázal, tak toto původně neplatilo. Původně podle prognóz vědeckých, tady tento graf měl být tady někde výš a měl být minimálně ta aktivita, tady jsme u pasivity, která byla někde v roce 2013, po roce 2012. Tedy mimo jiné byla v roce 2012 obrovská sluneční erupce na úrovni
roku někdy jiné. By to vyplo všechny telegrafy v Americe. Tak stejná, ještě větší erupce byla v roce 2012, jenomže šla od slunce nakloněná ven, takže se prostě netrefila k zemi. Kdyby se bývala trefila, tak to není žádná lupa spekulantská, to není nic konspiračního. Byla přímo vědecky spočítáno, že by spousta satelitů měla problémy, nelíby byly vyřazeny z provozu. Takže ten 2012 rok, kdyby se to bývalo stalo. V tomto případě můžeme říct, kdyby se to bývalo, protože to stalo, jenom to šlo kousek vedle. Tak by někteří možná měli radost, někteří by měli hodně vrásek. Ani bychom si je třeba nepromítali dneska, teda mimo jiné, nevím, jestli by to stihli opravit, jak dlouho by to trvalo. Chci tím říct, že ta prognóza na maximum byla tehdy jiná, byla vysoko. Nikdo nečekal, že maximum bude nízký v roce 2013 a ještě nižší bude to minimum. Takže my nevíme. To o tom rozhoduje co? Předbíhám. Lidské myšlenky. Lidské myšlenky ovlivňují činnost slunce. Rudolf Steiner říkal, že je to vlastně hlavní. To hlavní, co je, tak ovlivňuje činnost slunce, jsou lidské myšlenky. Vztahoval to i na to, jak v kterém tam období to lidstvo bude mít, divně řečeno, možnost zemi zničit. Možná už jsem to nakousl, že tím, že když má lidstvo ty myšlenky moc přehnaně si intelektualizovat, když toho intelektu je přebujel, tak to směřuje k tomu, že to působí na slunce, to slunce potom ovlivňuje veškerou zemskou činnost. To víme i z hlediska materialistického světového názoru, že to nemusíme ani vidět z hlediska názoru, to je jasné, že slunko ovlivňuje nejvíc činnost. Ale tím, že ty myšlenky těch lidí, když prostě převládne ten materialistický názor s tím intelektem dohromady, tak to působí takovým způsobem, že v té naší kultuře, dneska jsme v páté poatlantské kultuře, tak v té páté kultuře to působí tím způsobem, že jsme schopni díky těmto příliš intelektuálním myšlenkám zničit tepelnou atmosféru země. Když ne úplně zničit, tak ji silně ovlivnit. A takovou věc, když on řekl před 100 lety, tak se mohl někdo přemýšlet, co on to tam jako zkouší, říká, že to je za blávoli. Ale podívejte se dneska, s čím máme problémy, no právě s tím letím, právě s tepelnou atmosférou země. Furt řešíme, jestli je oteplování nebo není, nebo jestli je ochlazování, ale zkrátka tam máme. Ten problém nevzniká jenom tou lidskou činností fyzickou, ale vzniká tou činností mentální, tou myšlenkovou, tou intelektuální. Podle toho, jak ty myšlenky se směřují, tak samozřejmě to není, že to někdo zase nepředstavoval mechanicky, jako myšlenka letí ke slunci, samozřejmě letí. Ale ona tam jde přes ty hierarchie. A podle toho, jak my přistupujeme k těm hierarchiím, protože kdybychom si to chtěli říct, co to je vlastně ovlivnění těch myšlenek, kdyby to byla samostatná přednáška, jakým způsobem tomu dochází, aby jsme si to pomocí duchovní vědy mohli nějak ozřejmit. Ale ve stručnosti to můžeme říct, že v té páté kultuře to má stát tomu tepelnému v té atmosféře, v šesté kultuře to bude mít, když se lidstvo nepoučí, když nedojde takzvaně k velkému obratu, pokud se neobrátí, Grenin tomu říkal jednoduše k Bohu, můžete si to nazvat, jak chcete, ale pokud to lidstvo se zkrátka k té spiritualitě nějakým způsobem silně, ne jako velkému obratu, ne nějaký hraní si. Že to hraní si to je spíš, chci říct, škodlivé, nějak každý to nějak začíná s tím, ale taková ta zábava je to jak ze zábavou jinou lidskou. Myslím tím, jako aby to proniklo takzvaně do lidstva, ta spiritualita. Aby se stala součástí toho žití, nejenom pro někoho na nějaké přednášce, ale do tom běžným žití. Někdo říká pro duchovně nehmotu, pro duchovně prostě svět, cokoliv. Takže v té šesté, v té takzvané slovanské kultuře, v té době toho vodnáře, tak tehdy budeme moct mít tu šanci, špatně řečeno, zničit vzdušnou část země. A ten vzdušný prvek, že bude působit samozřejmě na rostlinstvo, to rostlinstvo bude mít problémy, nebude správným způsobem, já nejsem fyzik, bych to vysvětlil, co všechno je potřeba pro ty rostliny, jak to má všechno fungovat.
ale zkrátka nebude se to promítat jenom do vzduchu jako takového, ale do celého bytí. A bude to v kombinaci pořád s tou tepelnou, protože pokud se ta tepelná nevyřeší, nemůžeme si myslet, že bude žádný konec světa, neplánujeme, ale zkrátka bude nějakým způsobem ta země trpět dál, tak se potom k tomu v té šesté kultuře přičlení další prvek. A jestliže ani potom to lidstvo se neobrátí, tak se k tomu přidá ten prvek vody. A ten bude přecházet až tak daleko, že bude přecházet k minerálům, bude ovlivňovat minerální soustavu celou. A tím pádem v té sedmé kultuře by mohlo dojít k tomu, že ta země bude vlastně po stránce minerální, to znamená fyzické, zničena. Ale ne malý nečetná na zeď, on i Rudolf Steiner to na to nahlížel, často je jinak, a on třeba to nahlížel i tak, že i dřív jsem to někde viděl, nevím, jestli to řeknu přesně, že vlastně k tomu musí dojít, že ta země zničena prostě bude. Protože když ta země nebude, nezanikne, nebude zničena, tak se nemůže ani nic dokolit. Tehdy to k tomu přistupoval takovým způsobem, asi tam bude nějaká syntéza v tom, že bude zřejmě si potřeba říct, jakým způsobem. Že pokud spějeme k té další Atlantidě jenom takovým způsobem, jak jsme to udělali tehdy, tak by to bylo špatné. Ale je možné, že tam bude nějaká kombinace, fakt nějaké prohlnutí, kdy z části to bude zničeno, že to musí být něco zničeno, a z části to bude, se to rozplyne jako přirozeně. Protože až ta země dospěje do dalšího stavu, tak samozřejmě to fyzické tělo nebude potřebovat, stejně jako ho nebudeme potřebovat my, že budeme žít v těch tělech, které jsou kvůli jinak. První nad náma to etermi, že budeme v tom eterickém stavu. Teď rychle do toho pryč, se toho nedoseknu. No ještě vidím, že tady něco máme. Jo, a to, co vidíme u toho slunce, že současně, jak dochází k těm minimum, prosím, ale k těm maximum, tak se obrací polarita. Hmotně řečeno toho slunce. To se děje pokaždé. Takže dneska, jak tady sedíme, zase není to otázka mávnutím kouzelního proutku, ale děje se to dlouhodobě, v řádu měsíců, někdy třeba i celého roku. Tak se obrací polarita toho slunce, obrátí se severní a jižní pól. De facto neobrátí se jenom ten půl toho slunce, ale přenáší se do celé, co mám říct, heliosféry, jestli to řeknu správně, prostě do celé té naší sluneční soustavy. To neznamená, že se obrací jako magnetismus Země, to kdyby k tomu došlo, tak to bychom se divili, to otázka je to stále. Tisíciletí je několik set tisíc let, dohadují se, jak to vlastně je, to vůbec se tím dneska nebudeme zabývat, jestli to je 700 tisíc let, jestli to zrychluje nebo zpomaluje. Ale to se zkrátka teďka neděje. Děje se ale to, že se obrací to slunce, ale na tu Zemi to samozřejmě také nějak působí a působí to na všech planet. Tam je ta souvislost i s těma slunečníma skvrnama, jak jsem o tom popisoval, že jsou dvojí jednu dobu, tak tady k tomu dochází tak, že se třeba stane, že jeden z těch pólů už je překlopený a ten druhý ještě není. Že jako kdyby dokonce oba ty póly třeba můžou být jižní, teď nevím, jestli jižní nebo severní, zkrátka můžou mít podobnou polaritu. Že ten jeden se ještě neprojevil, že prostě ten jeden ho předběhne, ten druhý. To se dělo právě při maximu v tom roce 2013, teď nevím, jestli tam severní nebo jižní, ale jeden ho na delší dobu předběhl, se tam stalo. Teďka se to ještě nedá říct, protože jsme, nevím, jestli v polovině nebo ke konci toho překlopení, ale už se to děje. Už se teďka předměňuje ta polarita toho slunce. Takže si vemte, kolik toho je těch věcí. A zrovna teďka, co máme ještě navíc to vzácný, těch několik dnů, kdy máme možnost tady se sejít a toto si říkal, tak je to opravdu hodně aspektů. A další ty aspekty, jsme tam něco naznačili s těmi konjunkcemi, a i jiný aspekty tak tomu přibývají a už se pomale začneme dostávat k těm kometám. Protože to, co se děje teďka s kometama, taky není úplně normální. Nejsem v tom sám, zase žádná konspirační teorie, je tam o tom spousta i vědeckých článků. Ale my se na to budeme už dál dívat spíš z toho duchovního pohledu.